Tak tady to by mělo být trošičku lepší asi. Takže čus párce, asi tam u novýho videa. Dneska jsme tady na Legendách v Praze, v Bohnicích. Možná si mě tady nechaj, ale dále mám vystavený auto. Docela se vám to jako zdá se líbí nějakým způsobem, takže to jsem rád. Sice to není vůbec na vystavování. Měla tady být té trojky, jenomže ta je vlakovně momentálně, takže bohužel jako aspoň jsem dovez tohleto, prostě je to takový obouchánek stále, ale aspoň něco. Jinak tady jsou kluci z garáže, mají tady takový odstánek hoště, je tady plno aut. Většinou škodovky, ale zajímavý škodovky. Tamhle Porsche. A je tady toho plno, takže já bych to šel obejít a myslím si, že to bude fajn. Já jsem tady u stánku Uky, kluci tady dávají z garáže nějaký vstupík u nový Uky Stinger, což vypadá velice zajímavě jako designově. Má to hodně pěkný zadní sedla, co jste mi mohli vidět vlastně v tom sestřihu, nebo uvidíte asi možná, já nevím. Posuneme se asi tady dál, možná udělám nějaký stream na Instagram a tamhle se posuneme k Ježíš, k Mercedesu. Tam mají hodně pěkný kousky a potom si oběhneme ještě nějaký tady Volkswagen. Jsou tady vlastně té dvojky, není tady té jednička, není tady té trojka, což mě hodně moštve, protože jsem ji tady, jak jsem říkal, měl mít vystavenou, ale bohužel je to vlakovně a nedá se nic dělat, no. takže snad příští rok. Jsou jenom falešní, no, ale na druhou stranu vidíš tady automobilka Mercedes. Ano, mají mimochodem výborné AMG oplatky. Nejenom to, ještě mají dobrou, čistou, neperlivou vodu. Všechno jsme vyzkoušeli, ale kromě jiného polknu, abyste se dostavili na Legendy, protože tady je to opravdu mega monstrózní. 50 let AMG se slaví. No a slaví se to stylově. Tak jaké to je?
skákal jsem do něj, ale nepodíval jsem se tam, a dokonce nakonec jsme tady někoho přemluvili, že nám to aspoň otevřel, ale tady máme jedinečnou možnost se do tohohle auta podívat. Mám klíč. A pozor, teď důležitá informace, hned 4 kusy jsou v České republice prodaný. Cena toho auta je taková, řekl bych, docela nízká. Takhle. Na to, jak je to vysoké. V propozicích je opět proškrtlá. Takže už to není tolik přelední, no je asi 8:30 večer a já jsem se rozhodl, že to teda půjdu projít. Nějaký exponáty vám trošičku jako tady ukážu. Exponáty, to je, kdyby to bylo zoologický, ale tady mířím k Bentley. Pak tady jsou lampa, ty jsou přikrytý už bohužel. Takže tohle to je jako nádhera. Za mě jako strop. Tady další. Jak jsme seděli teda v Mercedesu Maybach, což je auto za nějakých 18 mega a můžu vám říct, že je to úplně stejný, jako když si sednu do mojeho auta. Možná trošičku jako sedíte vejš, jinak to je k nerozeznání, jo, takže pohoda úplně. Tak kucí, tohleto je pro mě jedno z nejhezčích aut, který jako může existovat. Prostě jedno z nejlepších aut pro mě je tohleto. Designově, zvukově, prostě to jako za mě úplně nádherný. Tohle cash jako by jednou jsem si to mohl jako dovolit normálně. To je opravdu nádherný. Já jsem teda zjistil, že jsem teda pěkný šourek, protože jsem jako včera stříhal tady to video. Dostříhal jsem to, chtěl jsem to mít hotový, no a samozřejmě jsem tam neměl konec, takže jsem zapomněl natočit vlastně konec, takže ho natáčím teď. A určitě jste si mohli všimnout, že tady jsem jako ve stodole. Ta je prázdná, není tady téčko. To je z toho důvodu, jako už je nalakovaný, to je v pohodě, ten bok, to už je dobrý. Ale zjistilo se, že hučí převodovka. Čo nic, začala hučet převodovka, takže mám velký štěstí. A teďko jsem scháněl poslední 2 dny někoho, kdo mi udělá repas převodovky, protože buď nikdo nemá čas, protože se to potřebuje stihnout do 3 týdnů maximálně. A to je docela jako nemožný, ale našel jsem naštěstí jednoho člověka, který by mi to udělal, který to bude snad dělat. A další věc byla ta, jako takovej zásek trošku, sehnat na to ty díly, ty ložiska všechny. Protože je to 40-30 let starý prostě model a na to už se to moc jako nevyrábí. Autokely to nevede a takovýhle lidi to neberou, nemají to jakoby v nabídce. Takže extra se to muselo objednávat, takže to se mi naštěstí povedlo, takže snad to tady zítra bude. Já to budu moc dát borcovi, aby udělal ten repas té převodovky. Všechny ty gufer a tohle se to jsem jako to jsem teda objednal. No a já doufám, že se to stihne, protože jsem z toho docela napjatej. A máme prostě nějaký deadline, nebo já jsem si dal nějaký deadline, do kterého chci prostě to mít hotový, to auto v uvozovkách hotový, ale prostě funkčně musí být hotový. Takže jsem trošku z toho napjatý. Málem když jsem zjistil, kolik stojí jenom ten repas, jo, ty převodovky, tak jsem si to hodil tady na tom háku. Protože to je raketa, jako neskutečná. Jak já jsem teda mezi tím, co to auto tady není, tak jsem vlastně pořídil novou rezervu, protože tam byla ještě původní z roku 87, jo, tam byla. Takže to, potom jsem tady udělal tadyhle stickery, to jsem tady takhle musel, prostě tady to se už jakoby sehnat nedá, takže to jsem musel takhle improvizovat, ale myslím si, že to dopadlo dobře, protože to bylo úplně celý zlomený. Takže to jsem vymyslel takhle to prostě nejde vidět, takže dobrý. Ještě teda velký dík patří klukům z garáž.cz, jelikož mě pozvali do jejich stánku na legendách a mohl jsem tam mít svoje auto, mělo tam být teda téčko, ale bohužel to se prostě furt něco se sere, takže bohužel to prostě nevychází tak, jak si představuju a vždycky se to někde sekne. Takže z toho nadšený vůbec nejsem, ale to už je jako jiná story. Všechno se to dozvíte v následujících jako videích. Takže ještě jednou velký dík za tu možnost, že se tam mohl bejt, mohl jsem se tam projít. Jednoznačně nejlepší stánek za mě je určitě Mercedes. Tam bylo co jakoby, na co se kouknout, tohle co opravdu jako nádherný. To jste si mohli všimnout v tom sestřihu, že tam bylo hodně kousků z Mercedesu. Ale samozřejmě je to nejlepší stánek hnedka po garáži, protože jsem byl jako já, že jo, a kluci, takže to bylo super. Jejich reportáž teda kluků můžete vidět, já vám hodím link dolů.
to je ze stánku Mercedesu, měl tam docela skvosty, takže to vám hodím dolů pod video. A já se na vás těším příště, takže nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a tady ty věci, když to znáte, linky máte dole, prostě klasika, no a nezapomeňte Pimp My Ride, takže ahoj.